I got it from my daddy. I feel nice, you look nice. 내 보자마자 넌 어머나 괜찮았어. Don't be first, 이미 깨끗났어. You be my courage, I'll be your life. My GPS1, 한국말로 바뀌었다. 너의 변한 이동자 아직도 헤엄치겠다. 오빠 달린다, 잡아 only down. 나는 끝나구나, 이게 농담이다. Wait a minute, 지금부터 서둘게 아니 아까워 flower 불타오르는 남다운 그대로 I like me now, I like me now, I like me now, I like me now. Hey, where'd you get that body from? Where'd you get that body from? Where'd you get that body from? I got it from my daddy, I got it from my daddy, I got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my daddy, I got it from my daddy, I got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my daddy, that's alright, that's alright, that's alright. I got it from my daddy, that's alright, that's alright. I'm on fire, take you higher. 넌 보기내 언제나 나비 없는 liar. Don't be a liar, 까고 말해 fire. I'll be your honey, never expire. 날리는 듯 밤이 오면 상남자 널 보자 하잖아 이 좋아 아니라 보면 every down 신나는 너희 let me down over down 한번에 아니고 let me down. Wait a minute, 지금부터 서둘게 아니 아까워 flower 불타오르는 남다운 그대로 I like me now, I like me now, I like me now, I like me now. Hey, where'd you get that body from? Where'd you get that body from? Where'd you get that body from? I got it from my daddy, I got it from my daddy, I got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my daddy, I got it from my daddy, I got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my daddy, that's alright, that's alright, that's alright. I got it from my daddy, that's alright, that's alright, that's alright. Rap, I was a Superman. Hey, you don't find what's the good on me. Hey, he can go behind the I got it from my daddy, I got it from my daddy, I got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my daddy, I got it from my daddy, I got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my daddy, that's alright, that's alright, that's alright. I got it from my daddy, that's alright, that's alright, that's alright. I got it from my daddy, that's alright. Víte, co všechno se může stát v čekárně u lékaře? Jaké nákazy se tam můžou šířit? To vám předvedou žáci 9. D. Dobrý den, no dobrý den. Vy jdete na tu kontrolu? No, ano. Tak chvilku počkejte, děkuju. Dobrý den. Já už to víte, že
tak já už budu muset tak nashledanou. Dobrý den. Takže s sebou mám své věrné přátelé. Nashledanou. Dobrý den. Co se vám to stalo? No, to už taky jak samo. Tady tak. Všechno přišel, že stalo. Nashledanou. Ježiši, takhle už ne. Určitě jste viděli aspoň jeden díl animovaného filmu Madagaskar s Silvem Alexem a jeho partou. 9. ročník vám ukáže vtipnou taneční scénku inspirovanou právě tímto filmem. Jak úsměv a mávat, hoši, úsměv a mávat. Bacha, myslím, že po tobě moto jede. Něco si já slabostnou, když zaspívám, úzolný samé. To je tvůj kámoš, nebo tvůj tanek? Nejsem udělaná, ale i vtipná. Tak ty jsi moto. Jméno pěkný, dvakrát řekní. Docela ujde, vazone. Ještě se uvidíme. Tebe nepřezdím, když jsi taková barzonka. No, Říkal jsi, aby se s ním nepleš. Neříkal jsem mu o těch nohách? Co jste si o těch nohách říkal, ne? Já tak rád prsám. Já tak rád prsám. Ty tak rád. Já tak rád prsám. Já tak rád prsám. Já tak rád prsám. Ty tak rád. Já tak rád prsám. Ty tak rád prsám. On tak rád prsám. Toho znám svýho světa. Tak já nemám to využívám na dovíru. Který se pořádně tak je slušný, jak já. Já osobně jsem ještě nepoznala nikoho, kdo by tvořil tak úžasné komedie a zároveň neexistoval. Jediný, kdo tohle dokázal, je Jara Zimmerman. Třída 8A vám zahraje část toho geniálního díla České nebe. A vyhodím na smetiště. Podívej, ty jako pohán bys v Českém nebi správně vůbec neměl být. Proč jsem tě naučil číst? Proč ti nosím všechny knihy, které tam dole vyjdou? Všechno už jsem přečet, až na toho Stanislava Krychoneumana.
Stanislava Kostku Neumana. Představ si, že by tě s těmi modlami chytil svatý Václav. No pověz, jak ti to minule řekl? Ještě jednou a pomaže. No ale kde věří? Už tu měl dávno být. Než přijde, vyzkouším tě. Promrskáme si poslední lekci. Co říkáš? Kdo složil Rusalku? Zdeněk Pibich, Chyba. Antonín Bořád. Kdo složil Prodanou nevěstu? Bedřich, No. Podmáslí. Dobrý den ve škole. Omlouvám se, nějak jsem se zamodlil, ale půjdeme rovnou k věci. Rozhodl jsem se, že naše Česká nebeská komise bude šestičná, ale koho vybrat, to nemůže být jen tak někdo. No, kdo by tu určitě neměl chybět, je Jan Hus. Tyrši, přiveď Jana Husa. A nemáme pozvat také nějakou ženu? Když je ve třídě ženský prvek, oni se ty chlapy úplně jinak chovají. Nepoužívají sprostých slov. Víte, já když jsem tenkrát učil, měl jsem čistě chlapeckou třídu. A oni mě ty chlapy zlobili tím, že vyrývali do lavic obrazce. Jaké obrazce? No, geometrické. A mě napadl pedagogický pokus. Učit chlapce i děvčata pohromadě. A chlapci s tím přestali. A víte proč? Ptal jsem se jich, proč? A víte, co odpověděli? Že zjistili, že to tak vůbec nevypadá. Tak konec geometrie. No, tak co tedy takhle Božena Němcová? Ta je mezi Čechy oblíbená. No jo, ta se mi líbí. Teď jsem zrovna dočetl její zapadlý vlastence. Pravče, zapadlé vlastence napsal Karel Václav Rais. Toho mám taky rád. Mám v tom trošku zmatek. Teď zrovna ne a nechci vzpomenout. Kdo napsal Broučky a jak jsem se nad nima naplakal. Jak ta Jedenka šla prát svatební košily. Jak tam snílá lávka na tu pole podél skal. Zelený mužík zatleskal. Pravče. Příště to znovu všechno probereme.